Zdravím, páni bubeníci. Jsem rád, že se opět vidíme a dnes si řekneme něco bližšího o rytmu bossanova. Tento rytmus je jeden z nejznámějších stylů brazilské hudby, který používá velice sofistikované jazzové harmonie. Hrajeme ho velice jemně a základní charakteristický prvek je tento rytmus. První, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Tento rytmus dáme na ráfek. Hajtka s velkým bubnem pouze doprovázejí. Zásadní je